Dobrý den, to je Radim Ošmera a pracuje jako lektor češtiny pro cizince. Dobrý den, to je Eva Zavadilová a pracuje také jako lektorka češtiny pro cizince. Připravili jsme si pro vás společně 10 výukových videí, ve kterých se společně podíváme na to, jak by se mohly učit děti ve školách češtinu jako druhý nebo jako cizí jazyk. Celý kurz je koncipován pro výuku ve škole. Kdyby ta výuka probíhala někde jinde, možná bychom některé lekce trošku upravili. Jak by to teda vypadalo? Některé lekce se týkají představení školy, prohlídky školy, orientace ve třídě. A tyhle lekce bychom museli v prostoru, ve kterém se výuka bude konat, nahradit něčím jiným, a to tím, že bychom si prohlíželi a orientovali se v jiném prostoru. Zároveň je potřeba říct, že jednotlivé lekce je do jisté míry možné přehazovat. A to je myšleno jak? Není třeba důvod nejdřív neprobrat rody a pak až číslovky, anebo naopak, podle toho, jak se mi to zrovna hodí. Zároveň je potřeba říct, že se budeme věnovat výuce dětí na základní škole, to znamená od 6 do 15 let. Budeme mluvit a představovat jednotlivé aktivity a obsahy společně a obecně, ale. Když bude potřeba rozdělit to na mladší nebo starší žáky, tak uděláme odbočku. Předposlední věc, kterou vám chceme říct, je něco, co se týká komunikace s dítětem obecně. Ve škole i v tom kurzu. Za prvé je tu metajazyk. A za druhé komunikační karty. Co to je ten metajazyk? Metajazyk je něco, co používá učitel při komunikaci s tím dítětem, kdy mu zadává jednotlivé úkoly anebo potřebuje, aby to dítě udělalo něco jiného, než zrovna tu samotnou výuku. Například posaď se, pojď k tabuli, nebo čti, poslouchej. Není nic jednoduššího, než tato slova v momentě, kdy je potřebujeme, byla zapsána a vylepena někde na tabuli a můžeme se k ním, nebo ve třídě, a můžeme se k ním postupně vracet. A komunikační kartičky, Komunikační kartičky jsou takové kartičky, které nám pomohou při komunikaci jednotlivých základních potřeb, které děti ve škole mohou mít. Například tam bude, že mě něco bolí, jídlo, pití nebo že potřebuju na záchod. Tyto kartičky je dobré mít vyvěšené ve třídě tak, aby se k ním mohli učitelé i žáci stále vracet. Takže například, když dítě bude něco potřebovat, ale nebude umět to říct, může stát jít k tabuli a ukázat na danou kartičku, kterou zrovna potřebuje. A jak se dozví, že to má vůbec používat? Můžete tu situaci sehrát s českým dítětem. Například si vezmete kartičku záchodu nebo pití a s českým dítětem zahrajete, jak tu kartičku je možné použít. A ta akce pro to dítě bude znamenat, že ví, že nemusí mluvit, nemusí se toho bát a může použít tu kartičku. Důležité je, že to nesmí být jenom v té třídě, kde se učí čeština jako druhý jazyk, ale... Také, aby na to reagovali všichni učitelé, kteří Učí i ostatní předměty, aby například i učitel fyziky věděl, že když dítě bude něco potřebovat, udělá to právě tak, vstane a na kartičku ukáže. Na závěr tohoto úvodního představení si řekneme, z jakých učebnic či materiálů můžeme čerpat. Pro úplně malé děti můžeme použít knížku Nečtu, nepíšu, učím se česky nebo pověs mi to obrázkem. Pro mladší školní věk pak můžeme použít učebnice, na které budeme v průběhu následujících videí odkazovat, a je to domino a česky s vlaštovkou. A pro ty nejstarší můžeme použít levou zadní.